Preferujete život v klidné lokalitě venkova a přesto se všemi výhodami města? V tom případě pro vás máme ideální bydlení. Jen 15 minut od Brna, v půvabné obci Holubice, vyrůstá ve dvou etapách zcela nová obytná čtvrť na Knížecku se 40 řadovými rodinnými domy a 24 byty ve dvou podlažních bytových domech. Celý projekt nabízíme ve výhradním zastoupení developera. Řadové domy se sedlovou střechou jsou navrženy tak, aby byly především praktické, komfortní a splnily tak nejnáročnější požadavky všech svých obyvatel, kteří si tak budou moci nerušeně užívat každý nový den. Posuďte sami. Dispozice 4+1, vinylové podlahy s podlahovým vytápěním, které zajišťuje moderní ventilační tepelné čerpadlo. Dekor podlah a obkladů koupelny s možností výběru, tříkomorová okna s venkovními žaluziemi ze strany zahrady, zahrada a terasa propojená s domem přes francouzské dveře a hlavně ten uklidňující výhled do zeleně při ranní kávě. Před domem pohodlně zaparkujete dvě auta. Obec Holubice spadá do okresu Vyškov. Od Brna je vzdálená pouhých 13 kilometrů, ale veškerou občanskou vybavenost najdete i v 5 kilometrů vzdáleném městečku Slavkov u Brna nebo v Rousínově. V samotných Holubicích je mateřská a základní škola, několik dětských hřišť, sportovní hala, tenisový kurt, pošta a knihovna. Působí zde několik spolků, obec žije čilým kulturním a společenským životem. Domluvte si s námi schůzku ještě dnes. My vám rádi pomůžeme při výběru vašeho nového domova.